Ve druhém kole si zahrají nováčci David a Vladimír, já vás oba vítám. Davide, odkud jste? Dobrý den, já jsem z Brna, z Nových Lískovce. A co děláte? Já jsem student, studuju chemii. Na vysoké škole? Na Masarykové univerzitě v Brně. a co máte ještě za záliby, kromě chemie? Rád hraju jak počítačové, tak deskové hry a nepohodnu ani turistikou. Tak jo, děkuju. Vladimíre, odkud vy jste dorazil? Já jsem dorazil z Brna. Taky Neměl z Brna, jsem to daleko. A co děláte? Dělám dispečera u jedné firmy, která se zabývá mezinárodní kamionovou dopravou. A vaše největší radost, záliba? Sport, ještě dokud můžu, tak fotbal a kulečník. Tak jo, výborně. Díky vám a David může vybrat první pole. Oprosil bych 13. Zahradní keř až strom s úzkými listy a různobarevnými, nejčastěji růžovými nebo bílými květy, se ve volné přírodě vyskytuje od Středomoří až po východní Ázii. Patří k nejjedovatějším okrasným rostlinám, ale extrakty z něho se používají v lékařství. Uveďte alespoň rodové jméno dř dřeviny. Nevím. Chcete, Vladimír, odpovídat? No, nechci. Je to oleandr obecný. Vladimíre? si osmnáctku. Osmnáct. Generace nekonformních literátů poslední třetiny 19. století, především francouzských, si vytkla za cíl hledat krásu v ošklivosti a věnovala se doposud tabuizovaným tématům. Jak se tvůrcům, jako byli Charles Baudelaire nebo Paul Verlaine, někdy říká? Prokletí básníci? Ano, správně. Poprosil bych pětku. Federální bezpečnostní složka velké severoamerické země je známá mimo jiné svými jasně červenými uniformami a širokými kovbojskými klobouky. Její název odkazuje na způsob, kterým se její příslušníci v minulosti převážně přesunovali. Uveďte celý název této bezpečnostní složky. Nevím. Chcete, Vladimíre, odpovídat? Uh, nevzpomenu si. Je to Královská kanadská jízdní policie. Vladimíre? Uh, jedenáct. Ústavodárné řížské schromáždění Habsburské monarchie se na podzim roku 1848 přesunulo do Moravského města, kde na tamnějším arcibiskupském zámku pokračovalo v zasedání. Na jaře 1849 je však panovník rozpustil. Jak se toto schromáždění podle místa konání nazývá? Zkusím. Kroměřížský soud. Chcete, Davide, odpovídat? Nechci. Byl jste blízko, ale byl to s sněm. Kroměřížský sněm. Tak tam bude náhradní otázka, Davide. Poprosu bych za 14. 14. Jedna z památek UNESCO na našem území se nachází v Třebíči. Jedná se o románsko-gotickou církevní stavbu. Jak se nazývá? Si. Vladimír, chcete odpovědět? Uh, ne, děkuji. Je to bazilika svatého Prokopa. 26. 26. Dva evropské státy, jeden na severu a druhý uprostřed kontinentu, nejsou a nebyly členy Evropské unie. O které dvě země jde? Norsko a Švýcarsko. Správně. Davide? Poprosil bych dvanáctku. Který anglický termín se ve sportu používá pro oddechový čas? Time off? Ne. Chcete, Vladimír, odpovídat? Já bych ne. si to zkusil, time out. Mm -hmm, time time out. out. Tak. Mm -hmm. Vladimír odpovídal, David pokračuje. Osmičku? Jak se jmenují oba žáci z městečka v Posázaví hrdinové cyklu humoristických povídek pro mládež Miroslava Švandrlíka? Netuším. Chcete, Vladimír, odpovídat? Vy? Uh, vezmu si. Byly to Kopito a Mňouk. Ano. Kopito a Mňouk. Davide. Čtvrku. Jedním z klíčových aspektů evoluce je upřednostňování nebo naopak znevýhodňování jedince při volbě partnera na základě jeho fenotypu, tedy viditelných vlastností a schopností. Jak se tento proces selekce partnera a následného předávání genů nazývá. To je přírodní výběr. Chcete Vladimir odpovídat? Uh, opět si vezmu přirozený výběr. Také ne. Je to pohlavní výběr. Přirozený výběr ne, to je širší pojem, a přírodní výběr také ne, ten má trošku jiný význam, jak zde mám uvedeno. Tak, tak jdeme dál, ano. Prosím, bych náhradní zapět. Náhradní zapět. Na soutoku řek Labe a Ohře leží město Litoměřice. Je to pravda, ano či ne? Ne. Ano, je to tak. Políčko putuje na konto soupeře. Davide, vyberte další. Tak devítku. Ve dvou mírně odlišných verzích existuje jeden z nejslavnějších obrazů Leonarda da Vinci, zobrazující panu Marii s Ježíšem a Janem Křtitelem jako dětmi a s andělem při útěku do Egypta. Jeden najdeme v Louvru, druhý v Londýnské národní galerii. Jak se dílo jmenuje? Netuším. Chcete, Vladimíra odpovídat? Nechci. Je to Madonna ve skalách. Vladimíre? Dvojku. Souslovím na GH nazvěte jednohlasý latinský církevní zpěv bez doprovodu hudebních nástrojů, doprovázející obřady římskokatolické církve od raného středověku. Nevzpomenu si. Chcete, Davide, odpovídat? Nechci. Nechcete. Gregoriánský chorál je to. Davide? Poprosil bych devatenáctku. Odedávna je známo, že spravodajské prostředky mají nesmírný vliv na veřejné mínění a mohou zásadně ovlivňovat i politické dění. Proto je tisk a v moderní době i další média někdy označován pojmem na SV, kterým? Nevím. Chcete, Vladimír, odpovídat? Nechci. tam? Je to sedmá velmoc. A Vladimír? 25. Jedna z karet dala název opeře skladatele Petra Iliče Čajkovského. Jak se opera jmenuje? Piková dáma. Piková dáma, správně. Nevidé? Oprosili sedmičku. Je to z pravidla menší zdroj elektrické energie na galvanickém principu, například malá baterie. V němž je elektrolit znehybněn třeba tím, že je nasáknut do porovité hmoty. Jak se slovy na takový zdroj energie, nazývá? Nespomenu si. Chcete, Vladimír, odpovídat? Uh, nechci. Je to suchý článek. Vladimíre? Trojku. Do čeledi bažantovitých patří i pták ve velikosti kosa. Je hnědě zbarvený s podelnými černými a bílými proužky. Latinsky se nazývá... Koturnix, Koturnix. Jak se pták jmenuje česky? Prosím, rodové i druhové jméno. Křepelka polní. Křepelka polní, je to správně. Davide? Tak sedmnáct. K atrakcím Vídně patří stavba avantgardního architekta a výtvarníka, původně určená pro sociální bydlení. Nemá prakticky žádné rovné linie a pravé úhly. Fasáda hraje všemi barvami a z velké části je prostlá zelení jak se budově podle jejího tvůrce říká. Nevím. Chcete, Vladimíra, odpovídat? Tak já bych to zkusil. Hundo dva srů v dům. Ano, přesně tak, to je správná odpověď. Tak, je dohráno, dobojováno po limitu a je zřejmé, že Vladimír se stává finalistou. Gratuluji. Davide, vám otázky moc nesedly. Ne. Pravda, že těch chemických mm -hmm. tam bylo pramálo. Děkuji.